Počkejte ještě. Povím vám bajku. Když ještě zvířata mluvila jako lidé, jedna myš se seznámila s žábou a pozvala ji k sobě na oběd. Zavedla ji do velmi bohatě zásobené spižírny a řekla: najez se do sytosti. Po krásném pohoštění řekla žába: přijď zítra ty ke mně na oběd. Zavedla ji k rybníku a vyzvala myš: ponoř se. Neumím se potápět. To nic není, naučím tě to. A přivázala ji k sobě za nohu. Myš se topila a volala: pomstím se ti, i když budu mrtvá. Žába se ponořila a myš utopila. Jak ležela mrtvá myš na hladině, snesl se z výšky čáp a uchvátil myš. A spolu s ní i žábu, která k ní byla přivázaná. Čáp sežral myš a pak se pustil do žáby. A tak se stalo, co myš prorokovala. A stejně tak se stane i s vámi. Až zemřu, Lídové, Babyloniané a celé Řecko sklidí plody mé smrti. Bajkou o myši a žábě se Ezop snažil rozmluvit obyvatelům Delf, aby ho svrhli ze skály. Chtěli ho zabít, protože ranil jejich pýchu svou moudrostí. Ezop jim vyprávěl 3 bajky, ale změnit svůj osud se mu nepodařilo. Obyvatelé Delf nemohli dopustit, aby pomlouval jejich město po celém Řecku, a tak ho donutili skočit. A my jsme se dohodli, demokraticky jsme se dohodli, víš, Matěj? No. Že vám zahrajeme život tohoto mudrce a známého vypravěče bajek. K tomu je potřeba, abyste si představili člověka velmi, ale velmi ošklivého. Nevím, jestli vám to jde. Na některých tvářích vidím velké úsilí. Proto vám trochu pomohu. Ezop byl hubený a břicho měl vystouplé jako buben. Tvář měl velkou, kulatou, nos rozpláclý, byl pajdavý, nedoslýchal, hrbatý, ruce měl krátké, horní rep převislý. Zkrátka byla to obluda, nevěštící nic dobrého. Tak snažte se trochu. No, alespoň takovéhle znechucení, kdybyste měli ve tváři. Fuj. Dobře, dobře, to si vylepšíte v průběhu hry. Teď začneme s mým životem pěkně od začátku. Tedy ne úplně od začátku, protože jsem se narodil, pokud si dobře vzpomínám, stejně jako vy všichni ostatní, a není potřeba to tady předvádět. Ostatně bylo by to příliš popisné. Začneme od okamžiku, kdy se s mým životem stalo něco velmi podstatného. Co změnilo běh věcí příštích? Dostanu do ruky motiku. Protože jsem otrok. Musím pracovat na poli. I když k tomu vlastně nemám vlohy. Totiž tělesnou konstituci. A jsem němý, nemluvím. Jenom s vámi. Zatím.
Vyléčí mě totiž bohyně Isis, která mě navíc obdaří i moudrostí. Tolik je. No, ještě má čas. Takže jsem němý. Zatím. Tamhle někdo jde? Ženská. A pěkná. Úplná bohyně. Totiž to je bohyně. To je ona. Dívejte se, jak se o ní postarám. Otroku, ukaž mi cestu k městu. Šla jsem si natrhat květiny do lesa a zabloudila jsem. Kudy? Už je čas. Lahodný. Kněžky mě jistě schánějí. Řekni mi, kudy vede cesta k městu? Ty jsi němý. Poznala jsem to až teď. Byl jsi ke mně vlídný. Zasloužíš si odměnu. Přimluvím se tam nahoře, aby ti vrátili hlas. A nejen to. Teď jíš s Bohem, Ezopo. A je to. Teď už můžu svobodně mluvit. Jeden člověk byl velmi chudý, ale měl dřevěnou sochu Boha. A tak se k němu modlil, aby pro něho něco dobrého vykonal. Avšak čím více modlil, tím byl chudší. A tu se rozlobil, vzal sochu a mrštil s ní o zeď. Hlava sochy praskla a vysypalo se z ní zlato. Muž zvolal: když jsem ti vzdával úctu, vůbec si mi nepomohl. A když jsem tě udeřil, odměnil se s mým množstvím zlata. Haló, pane, kupte si mě, takového otroka, jako jsem já, hned tak nenajdete. No, to teda nenajdu. Co umíš? Nic, pane. Nic? Jak nic? No, protože ti druzí otroci, kterých jste se už ráčil zeptat, umí všechno. A na mě nic nezbylo. No to... Jsi vtipný. To ano. Ale koupit tě nemohu. Mám vybíravou ženu. Kdyby viděla takového šeredu, jako jsi ty, chtěla by věnu a odešla by k mamince. Ne, jde pak. No, jestli jste pod nadvládou ženy, pane, tak to bych k vám ani nechtěl. Poslyš, kolik ty vlastně stojíš? Je to zaváděcí cena, pane. Není to mnoho. Tam ti byli předražení. Neumíš ty aspoň něco? Ale jo, vyznám se v zahradničení. Tím bychom jí mohli oměkčit. Zuby. Dobrý. No. Jdu tě zaplatit. Koupím tě.
Sloužit filozofovi, to je přeci jenom lepší, než pracovat na poli. To je pastýřský tanec. Vyjadřuji jim vděčnost bohyni Isis. To snad není možné. Máte na mysli něco konkrétního? Mám na mysli tebe. Ale ovšem, já jsem možný. Jsi šeredný. Skutečně šeredný. No, i když jsem šeredný, tak se tím nijak nevymykám fyzikálním zákonům. Jsi obluda. Kde máš ohon? No, nemám ohon vzadu, jak si myslíte, ale vpředu. To je nestydatost. No, a přesto jediná věc, kterou mě příroda umístila na správné místo. Běž pryč, tady je náš dům. Běž. No tak to jsem tu správně. Teď tu budu bydlet s vámi. Děláš si ze mě legraci. Jsem váš nový otrok. Ezop, těší mě. No ne. Tak jestli tohle je pravda, beru si věno a jdu zpátky k mámu. Bránit vám nebudu. A my vám zaspíváme jednu zhudebněnou bajku. Je to o vráně a džbánu. Já si naladím. Horký den a vrána kráká, že má žízeň. Z toho horka nikde voda, žádná řeka, mžitky má a v křídle tik. Tam je strom, na planině na zem sedla, unaveně v stínu vydechnout si pěkně. Stál tu i džbán, co pak v něm voda. Na dně zrcadlí se voda, když už nedoufala hola. Je tu voda, ale na dně. Hlavu měla zcela v džbáně a nápoj ten nedosáhne, dál to nejde, má to marné, zobák suchý, líp to zkus, je tu nápad. Vrána kráká, snad to bylo, z toho horka oblásky sbírá ta podvůrka, hop až bluňk do džbánu s tím. Voda, po kraji teď stoupá voda, když už nedoufala hola. Je tu voda a ne na dně. To byl den. Už jsi se seznámil s mojí ženou? Ano, pane. No, Škoda, že nebudu mít příležitost jí vídat častěji. proč? No, protože si vzala věno a odešla k mamince. Při můzách. Já to věděl. A vy jste to věděl. Hned jak jsem tě viděl na tom tržišti, jsem věděl, že se stane něco nepříjemného. Ale nic si z toho nedělejte, pane. Nestála za to. Mlč ty zmetku. Nevíš, že ji miluji? Vy ji milujete. Ano. Jste si jistý. Samozřejmě. Jsem si jistý.
Milujete ji víc než sám sebe. Miluji víc než sám sebe. A dal byste za ní celý svůj život. Ale no samozřejmě, proč se tak vyptáváš? No tak to já vám ji přivedu nazpátek, protože by jsem o vás nerad přišel, No, hned, jak jsem no. vás získal. No, běž a udělej to. Musím si na něj dávat pozor. Ještě jsem neviděl tak vychytralého otroka. Pozdravíte ho, buď zdrav. A on vám odpoví... Což pak jsem nemocen. Já nic, já mu říkám. Mluvíte učené řeči. Mimochodem, to je moje povolání. A on se vám za zády směje. Ptám se ho, Ezope, směješ se jen tak, nebo se mi posmíváš? Ale to ne, pane, přece bych se nesmál vám. Směj se učiteli, který vás učil. Proklatec. Uráží celé Řecko. Já studoval v samotných Aténách. U známých rétorů, filozofů, gramatiků. Já, filozof Xantos. Není tady někde mezi vámi žena filozofa Xanta? Není tam vzadu? Ne? Kde může být? Hledal jsem ji všude. A divím se, že ji chce přivést nazpátek. Takovou fúrii, ale já se ho ptal několikrát, abych si byl jistý. Je až zarážející, kolik moudrých mužů má hloupou ženu. To musí mít nějaký důvod. Už odcházíte, madam? Samozřejmě, nebudu tady ani minutu. Ale tak jestli jsem vás tak urazil já, tak se velmi omlouvám. Nemusíš se snažit. Já bych neodcházel být vámi. Proč? Víš co, já ti něco povím. Já být tebou, tak bych odešla někam hodně daleko. Tam už jsem byl. No a co? Nelíbilo se mi tam. Ale to není moje věc. To není moje věc. Odcházím. Ale já to dělám jenom pro vaše dobro, paní. Kde mám to co? Pro moje dobro říkáš? Slyšel jsem vašeho muže, jak říká, jen ať si jde. Já o přízeň žen nemám nouzy. Najdu si jinou a krásnější. A zvěná má žena neuvidí ani pěťák. Cože? Tože říkal můj muž? Ano, váš muž. O přízeň žen nemá nouzy. To říkal. No dobře. Ten ať si mě nepřeje. No jistě. Já mu dám. Nakládačko. Proto on má tak často třídní schůzky. No, je to možné. Jo, Xante, Xante, dokud já budu mezi živými, tady se žádná jiná roztahovat nebude. No ještě toho trochu, to teda ne. Zůstávám. Já mu dám. Při můzách. To jsem vymyslel dobře. Tak si dáme pastýřský taneček. Prosím tě, co jsi řekl? A nic zvláštního, pane. Nic zvláštního. Z toho tvého nic zvláštního mám otok na tváři. Ukážte, pane. A není to nic vážného, to ošetříme. Sedněte si, pane. To bude dobrý. No. Tak. Asi jsem zvyklý. Ukažte. No, No,
Výborně. No, Je to. no. Stačí je zopé, rány osudu si musíme každý nést sám. No, život se s nikým nemazlí. Nemazlí, ne. Musíme žít. Žít až do smrti. Když bychom nepoznali bolest, nepoznáme ani radost. No, víš, nejhorší pro nás filozofii je, že ženy se vymykají jakékoliv filozofii. Ale mně to bylo hned divný, Ksantíku, že chceš, aby jsem ti přivedl nazpátek. Nebuď drzý. No. Teď mi řekni, co jsi řekl. Jenom jsem mě upozornil na to, že je ve městě spousta jiných žen a krásnějších než ona. No, vyznáš se v ženách? Že nám porozumíte daleko lépe, můj pane, když pochopíte, že pocházejí z úplně jiné planety. Prý pocházejí z Venuše. Z Venuše? No, a muži ty jsou z Měsíce. Z Měsíce. No, Ezope, ty z toho Měsíce určitě spadl. Na to vemu jet. No, jestli chcete, tak nějaký velmi účinný vám rychle seženu. Ale ne. Vezmi košík, půjdeme nakoupit zeleninu k obědu. Ta bude jistě zdravější. No. To je den. To je ale den. Žena mi uteče, ve škole inspekce. No nic. Jestli tohle je můj osud, potom se nedá nic dělat. Musím žít. Děkuji ti, Ezopo. Dobrý den, filozofe Xante. Buď zdrav, zahradníku. Čím vám mohu posloužit? Košťál do polévky, jeden bych si dal. Jeden košťáleček. Vyrostl v mojí zahrádce speciálně pro vás. Jsem s ním. Tak, prosím, No, jeden pěkné, košťáleček. pěkné. Chcete ho zabalit? Nemusíte. No, já stejně nemám do čeho. Tak, kolik jsem dlužen zahradníku? Ale nic, to nestojí za řeč. A kdo se rozhodl podporovat zemědělce? Ne, nikdo. A stačila by mi dnes jedna vaše cenná rada, filozofe. Dávám rád cenné rady zahradníku. No, to vím a proto se ptám vás. Tak, filozofe, poslouchejte. Ani spát v noci nemohu, jak přemýšlím. No na to je snadná pomoc zahradníku. Přemýšlení nech nám, filozofům. Ale- Od toho jsme. Ne, vy jste mě neráčil porozumět. Já přemýšlím nad tím, proč. A teď zbystřete svoji pozornost, filozofe. Ano. Proč, když sázím svoji zeleninu do země, všemožně se o ní starám, okopávám ji, zalévám ji. Dokonce jsem zkoušel i takové ty malé zázračné pyramidy. A prodávají je na tržišti Egypťané, no stáli mě hromadu peněz. K věci zahradníku. Jo, Zpátky no k tak je zalévám a plevel roste ze země rychleji než to, co jsem zasázel. Říkáš rychleji. No, a asi tak 2krát. 2krát. No. Ano. Ano. No jistě. Snadná pomoc zahradníků. Vše na tomto světě, a tak je tomu i na tvých záhonech, se děje podle boží prozřetelnosti. No, to vím, pane. No, No, ale promiňte, pane, tím jste mě moc neuspokojil. já nezabývám se takovými věcmi, jako je plevel zahradníků. No, dobře. Jsem filozof. A myslel jsem si, že zrovna vy to budete vědět. Kdo jiný? Kdo jiný? Na takové věci mám svého otroka. Vyzná Opravdu? se v zahradničení, ano. Je chytřejší než ty a tvá žena dohromady. Opravdu? No ano. Tak 10krát. No, budu velmi rád, když mě pomůžete, filozofe. No, že já nic jiného ani nechci.
No. Tak ho zavolejte. Takže si... Ezope! Dobrý nápad. Ezope, tak kde jsi? Ezope, tak kde jsi? Ezope! No víc už to nejde. Já pro něj dojdu. Dobře, pane. No. A teď přichází ta chvíle, kdy mám v této hře stělesňovat zároveň Ezopa a zahradníka. No. Ale co pak někam spěcháme? Spěchá z přítomných někdo? No. Takže si nejprve v klidu položím otázku, pak si na ní rozumně odpovím a nakonec se za svoji moudrost pochválím. Jak hezké. Dobrý den, zahradníku. Cože? Tahle obluda, že má být tak rozumná, aby zodpověděla na moji otázku? Odkdy se moudrost posuzuje podle vzhledu? Co pak chuť vína se pozná podle nádoby? No, to ne. Takže znáš odpověď na moji otázku. Tak ty toužíš poznat, proč, když sázíš zeleninu do země a všemožně se o ní staráš, zaléváš ji, okopáváš ji, tak plevel vyroste sám od sebe a rychleji než to, co jsi zasázel. No ano. Tak poslouchej a dávej dobrý pozor. Je to stejné, jako když se žena, která má děti z předchozího manželství, podruhé provdá. A její muž má také děti z předchozího manželství. Pak se stane, že je pro jedny matkou a pro druhé macechou. A v tom je velký rozdíl. O děti vlastní se stará dobře a nevlastním z jídla ubírá a dává to vlastním dětem. A stejně tak země je matkou toho, co z ní vyrostlo a macechou toho, co do ní bylo zasázeno. Poskytuje víc potravy vlastním dětem než tvé zelenině zahradníku. Aha. No. Děkuji ti. Děkuji ti. Zbavil si mě velké starosti. A vezmi si zeleninu darem a kdykoliv budeš potřebovat, přijď do mé zahrady jako domů. Při můzách. Tohle se mi podařilo dobře. Pán bude mít radost. Ezope, abys mi nepůsobil škodu. Nedělej ani víc, ani míň, než to, co ti řeknu. Rozumíš? Ano, pane. Vezmi léky, to s ručníky, jdeme do lázní. Páni, kteří jsou příliš přísní na své služebníky, jsou sami sobě příčinou neštěstí. Dám lekci tomu filozofovi, aby se naučil správně rozkazovat. Ezope, léky tos, ručníky.
Lékytos, budíš. Kde je olej? Doma? Proč je doma, Ezope? Protože jste mi řekl, vezmi lékytos a ručníky. O oleji jste neříkal nic. Já se z tebe zblázním. Ale říkal jste, nedělej ani víc, ani míň, než to, co ti řeknu. Já, kdyby jsem váš příkaz nevyplnil, tak bych byl... Ty bys byt! Abych vám sloužil pořádně, pane. Neměl jste mi dávat takové příkazy. Vrať se domů Ano, pane. a uvař pro nás čočku. Manželka rozšlapala zeleninu, co si přinesl od zahradníka. Dobře, pane. Ezope, vezmi kotlík, postav ho na krb, vhoď do něj čočku, nalej na něj vodu a zapal krb. Kdyby to dobře narovnej dříví a zapal ho. Dobře, pane. Kdyby to nechtělo hořet, vezmi měch a rozdmíchej oheň. Rozumíš? Ano, pane. Hleď, ať uděláš, jak říkám. Je to všechno, pane. Je to všechno. Vezmi kotlík, postav ho na krb, hoď do něj čočku, nalej na ní vodu, narovnej dříví a zapal ho. Tak prostě. Přátelé, nechtěli byste dnes k nám na skromný oběd? Budeme mít jenom čočku. Ale tak si říkám, že přátelé by neměli být posuzováni podle nákladnosti pokrmů, nýbrž podle ochoty. Jste vítáni. Ezope? Ano, pane. Už se čočka uvařila? Ano, pane. Přines ochutnám. Tak, budeme mít hosty. Měkká je, chutná je. Nos na stůl. Ty jsi uvařil jen horkou vodu? Ne. Kde je čočka? Snědl si, pane. Děláš si ze mne blázny. Ty jsi uvařil jediné zrnko? Ale Jediné zrnko? pane, když jste mi říkal, běž domů, postav kotlík na krb, vhoď do něj čočku, neříkal jste čočky. Ale pane, neměl jste mi dávat takové příkazy, teď já bych vám sloužil pořádně. Ale nemusíte z toho mít. No, teď vám to přinese jenom užitek. Jaký užitek by mě taková služba měla přinést? No, naučíte se správně rozkazovat a žáci si vás za to budou ve škole vážit. Alespoň se domnívám. Takže já jsem si nepořídil otroka, ale učitele. Proč naříkáte, pane? Teď jsem velmi levný učitel. A navíc, učím vás rád. A my si dáme pastýřský tanec.
děláš? To je pastýřský tanec. Vyjadřuji jim vděčnost bohyni Isis za to, že mě obdařila hlasem a moudrostí. A obdařila tě bohyně Isis také něčím jiným než hlasem a moudrostí? Co máte na mysli, paní? Jestli teď pro mě uděláš něco příjemného, potěšíš se víc než tvůj pán. Dělám rád příjemné věci. Opravdu? Tak pojď se mnou na seno. Ale paní, teď víte, že kdyby se to můj pán dozvěděl, tak by mi to přineslo mnoho nepříjemného. Když mě 10krát uspokojíš, dám ti plášť. Opravdu? Ano. Co? Dobrá. Tak jo. Nevím, co je dál. Přísahej. Přísahej! Přísahám. Při bohyni Isis. Ano. Která tě obdařila jistě nejen moudrostí. No. Alespoň se pomstím svému pánovi. Za to, že mě nechal spráskat nespravedlivě. Řekl jsem mu totiž, že... Ezope, tak kde jsi? Už jdu, paní. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, osmkrát. Ezope, 9krát. Už se navíc nezmohu, paní. Nedotáhneš-li to do 10, nedostaneš plášť. 9,5. Paní, dejte mi plášť. Až uděláš to, co jsi řekl. Paní, dejte mi plášť, nebo to řeknu pánovi. No prosím, prosím. Budete litovat, paní. Pane, přišel jsem si stěžovat. Vaše paní šla se mnou a uviděla švestku plnou plodů. A řekla mi, dokážeš-li schodit jedním hodem 10 švestek, dám ti plášť. Schodil jsem tedy kamenem 10 švestek, jedna však byla nezralá a ona mi teď nechce plášť dát. Uznávám, že jsem dostala 9 švestek. Nezralé se nepočítají. Dobře, pane. Podřídím se vašemu rozhodnutí. Je to velmi moudré rozhodnutí, pane. Ať oklátí švestku ještě jednou a já mu dám plášť. Ostatně bylo to velice jednoduché rozhodnutí. Kdo neznáte, z minula Einsteinovu Pythagorovu větu tak kdo to znáte, tak jistě víte, že 9,5 nikdy nelze zaokrouhlit na 10. A do příště si mi, prosím vás, zopakujte levitaci. Zápor na 5. Zápor na 5. No jistě. Ty Ezope, Ano, pane? dostal jsem za úkol vyluštit věštbu. No to je báječné, pane. Za to dostanete spoustu peněz. To snad ano.
pokud ji vyluštím. Moudrý bajkář na 4. Chtěl jsem se ještě zeptat tebe na tvůj názor. Odvy se ptají páni otroků na jejich názor. Otrok, neotrok, to je jedno. No jak komu, pane? Takhle těch zbytečných rozprav, Ezope. Poslechni si věštbu. Jak víš, minulý týden se všechen lid shromáždil v divadle. No, jenom 1/5 města, protože ostatní jsou buď otroci, nebo cizinci, nebo ženy a děti. Ezope, nepřerušuj mě. Strážce zákona přinesl novou knihu zákonů a obecní pečeť. Bylo před volbou. No doufám, že tentokrát volili lépe, protože minule si to všichni pamatujeme, jak to dopadlo, ne? Nepřerušuj mě, Ezope. Zapomínám, co chci říct. Jde přece o věštbu. Když se schylovalo k věštbě, teda k rozhodnutí, najednou se z hůry nesl orel. Uchvátil pečeť a vhodil jí do klína obecního sluhy. Všechen lid se podivil a nikdo si nevěděl rady. Požádali proto mne o výklad věštby. Co si o tom myslíš ty, Ezope? Tak mluv. Nejdřív mám mlčet, potom mluvit. Kdo se to má vyznat? Tyhle tvoje otřepaný vtipy. Kdo je na to zvědavý? Pověz mi, co říká věštba. Jaký je výklad? No věštba, to je symbolický výklad budoucí události. No, ano. A co znamená? Ezope, co znamená? No. Znamená, že mám zítra jít a v divadle lidem věštbu vyložit já. Děláš si blázny, požádali mne o výklad. Tak jim řekni, že se nehodí pro filozofa vykládat věštby. No nejsi přeci žádný věštec. No to nejsem. No a navrhni mě, jako kdybys mě takovým věcem naučil. A oni mě vyzvou, protože jim je úplně jedno, kdo jim věštbu vyloží. A já jim pak vše řádně vysvětlím. Neboj se, pane. Já se nebojím, Ezope. Běda ti, jestli provedeš něco záludného. Vymalujou ti na záda křížovku jak hrom. Byčem. No. Uděláme, jak říkáš. Půjdeš do divadla místo mne. Dobrý nápad, pane. Tak. Konec konců nemám jinou možnost. Ezope. Bohyně Isis. Jsem rád, že jste přišla. Chtěl bych vás požádat o výklad jedné věštby. Vím. Věštba předpovídá válku a otroctví. Tvůj lid bude podroben. Ale ty se neboj. Budeš odměněn a dostaneš dar nejcennější, Ezope. Budu zítra s tebou v divadle. Isis! Isis! Pytle.
Milí diváci, přišla chvíle, kdy vás požádám o pomoc. Tereska zývá, Teresko losuj. Vylosujete si lístečky a budete pokřikovat na Ezopa, až se vrátí zpátky na scénu. Jak dlouho to nám vyplyne. Tak, můžete jak chcete nahlas, kolikrát chcete opakovat. Máte? Tak budete křičet dvakrát. Ještě poprosím druhou řadu. Co to je za zůdu? Co to je za zůdu? Občané, co se na mě tak díváte a posmíváte se? Ale na rozumnost. Kdo se podívá? Na nás domů a neochutná jak víno. Mluví rozumně. Nevtipný, pokračuj. Občané, není správné, aby otrok vykládal věštbu svobodnému lidu. Ano, ať je přiveden někdo jiný. Dovolte mi, abych mluvil jako svobodný člověk. Abych vám vyložil věštbu. To není možné. To uvidíte. A jestli bude má odpověď správná, zůstanu svobodný. A když bude má odpověď špatná, budu potrestán. Jako svobodný. Dáte-li mi možnost, budu mluvit beze strachu. Kdo jiný vám vyloží věštbu? A ty znáš věštbu? Jistě. Tak se neboj a mluv, jsi svobodný. Děkuji vám. Ještě není. Vaši důvěru nesklamu. Orel je král ptactva. Snesl se z hůry, uchvátil pečeť z knihy zákonů a hodil ji do klína obecního sluhy. Některý z králů si bude chtít podrobit vaši zem. A přiložit na vás pečeť své vlády. Tento král vás vyzve, abyste s ním soutěžili na poli moudrosti. Uhodnete-li jeho hádanku, vrátí vám vaši svobodu. Proto slyšte, požádejte nejmoudřejšího z vás o pomoc. Tak. A já odcházím jako svobodný člověk. Vydám se asi do Delf. Slyšel jsem, že tam žijí samí moudří lidé.
A prý mají skvělou věštírnu. A já teď, když jsem svobodný, tak mě můj osud zajímá daleko víc. Ještě vám povím jednu bajku. Jeden lstivý člověk se s kýmsi vsadil, že usvědčí delfskou věštírnu ze lži. A když přišel určený den, vzal vrabčátko a schoval ho pod plášť. Předstoupil před věštkyni a zeptal se, zda drží v ruce něco živého nebo neživého. Kdyby odpověď byla, že neživého, chtěl ukázat živého vrabce. Kdyby byla opačná, chtěl vrabce udusit a ukázat mrtvého. Věštkyně však pochopila jeho úskok a řekla: Člověče, přestaň s tím. Vždyť na tobě záleží, zda to, co držíš, bude mrtvé a nebo živé. A nebo živé.